tohle je moje další video. Já jsem Kiki a dnešní video bude, jak nakreslit zajíce, nebo králík, nebo jak tomu říkáte. A já vám jdu teďka ukázat, co jsem nakreslil na takový větší papír a jak by to nějak mohlo vypadat, a pak se pustíme do toho. Tak tohle je můj obraz, sice je tam i kunta, tamhle tadyk. Ale udělal jsem tohle zajíce. Ne, nedělal jsem to z internetu, ani toho koně, ale o koně se budeme zajímat později, teďka půjdeme od toho králíka. Omlouvám se za ten hlas, jsem totiž nemocná a protože jsem nechtěla, aby se čekala na moje videa, tak jsem ho chtěla natočit. Tak jdeme na to. Vždycky je lepší si vzít tušku. Já mám sice takovou tušku, takovou miminovskou s Pikachuem. Tadyk. A potom je lepší si vzít gumu. Já sice gumu nemám, ale mám ji tady na té tušce a tam bude stačit, tak se pustíme do toho. Tak já jdu na to. Začneme prvně hlavou. Děláme si takový oblouk, já ho mám sice šikmý, ale to nevadí. Pardon. Tak máme hlavu. Ještě se omlouvám, že tam dávám ty prsty, ale je to těžký malovat. Uděláme z toho takhle. A teďka si uděláme příško. Tak uděláme takový oblouk, takže to bude vypadat nějak takhle. Dělám teda ležícího, protože to je asi jediný, co to umím. Ještě tady udělám takovou bambulku jako ocásek. No, tady tenhle se mi zrovna nepovedl, ale to nevadí. Že se omlouvám za tam tu hudbu, ale moje ségra se tak dívá. Udělala jsem ho teda takhle, vypadá to trochu jak králíko ryba, ale tady uděláte potom jenom nohy. Tak máme takového zajíce, jako je to stojící, ležící jsem moc nepovedl, ale to nevadí. Teďka mu jenom uděláme očko. Ještě tady uděláme takovou čáru jako
to. A máme skoro hotovýho zajíce. Pak mu uděláte jenom čumáček. A máte ho. Jo, ten ocasek uděláte jinak. Ukážu vám ho za chvíli, jak byste ho třeba mohli udělat. Omlouvám se, že ten malý obraz moc nešel, že ten velký obraz nešel moc vidět, protože jsem kreslil takový jináčí papír, než je tady ten. Takže to je asi konec videa. Tak ahoj.